Tak konečně to na jaře vyšlo a získali jsme body rovnou všechny tři. Jak bys si zhodnotil dnešní zápas proti Hradci? Tak velice těžké utkání, hlavně v hlavách, protože po těch vlastně výsledcích předtím to nebylo úplně jednoduché a viděli jsme, že asi úplně fotbalově nám to asi nepůjde a jsem rád, že jsme to takovou silou vůle urvali no, dneska. Bylo to opravdu silou vůle, myslíš si, že jste měli víc štěstí než rozumu? No tak Hradec tam měl, myslím si, minimálně tři obrovské šance, které bych řekl, až trestu hodně zahodili. No. My jsme tam měli, myslím si, dvě asi penalta. Říkám, strašná úleva, doufám, že nás to nějakým způsobem uvolní a bude se nám hrát líp další zápas. Myslíš si, že vás tyhle ty tři body zase vrací do hry o záchranu? No tak kdybychom dneska asi nevyhráli, tak jsme tady mohli zase i brambory, takže pořád je to velice kritická situace, ale aspoň pořád máme o co hrát. Už jsi slyšel ostatní výsledky mužstev? Ne, neslyšel. Jihlava prohrála, takže je pořád o co hrát. Tak jestli to tak je, tak tam máme, já nevím, pět bodů, myslím, že, takže je to prostě udělat dobrý výsledek venku a potvrdit to doma, no, takže musíme se snažit něco přivést zvenku, protože z domácích zápasů ty body nebudou stačit.